Počasí. Dnes bude, nebo víte co, pojďte si to někdo z vás zkusit. Pojď sem třeba ty, nestyď se, tak a přečti tohle, jo? Řekni si, jak se jmenuješ? Já se jmenuji Ondra. Tak čti, tady. Jo. Dnes bude oblačno až polojasno, v Čechách až zataženo odpoledne a večer, na většině území přehánky, místy bouřky, přívalové srážky i kroupy. Nejčastější teploty 21 až 26 stupňů Celsia. 1000 km. To nevadí, v klidu, v 1000 metrech, pojď, dáme to, v 1000 metrech. V 1000 metrech kolem 15 stupňů Celsia. Mírný vítr bouřkách. Na to, že jsi to četl poprvé, že máš tomu dobrý potlesk. No a takhle tady koktám 3 hodiny každý den, kamaráde.